Zde máme na prodej stavební pozemek, jedná se o katastrální území Horní Planá, jedná se o přímo obec Horní Planou. Zde vidíme konec zástavby, na kterou navazují zde 3 pozemky. Pozemky jsou stavební, 2 ze 3 pozemků jsou již prodané, jedná se teď o poslední pozemek na prodej. Zde v okolí vidíme, už vzniká zástavba. Jedná se o lokalitu v kopci nad Horní Planou. Zde vidíme Horní Planou, prosvítá nám taky Lipenské jezero. Více informací naleznete na stránkách nemovitostilipno.cz. Možný také telefonický kontakt 720 101 603.